from the Honourable Colin McArthur, and then we're going to sit down. A végre az Isna Orbánov Kolimbo na Marianus. Asi Marianus. Tam musíš se rychle dostaneš domů. No právě. Taky nemá být nejlepší počasí, to je na Orbánov, tam se musí pěšky. Já jsem do poslední chvíle se říkal, co kdybych tu do té neděle zůstal, ale pak jsem to vzdal, jako řekl jsem si, tady mi nic neuteče a já bych asi neměl kdy připravit ty další víkendy a hlavně ten týden v létě. Normálně to drátováno, to nebude soukromý. Bude máska teda určitě. A že je to takhle vojetý, co tam vlastně jezdí? Bylo to do výsměru vojetý, jako ne, tam je kolej, ale... Ale ne, ale svršík je ve strašlivém stavu. To je jak podle OpenStreetMap. Na konci té dráhy, ty úzky na Dirtáž, to je prostě ta koncová severní, říkám to dobře, no, to je na no, Borvi. Tam postavili nějakou okružní úzkorozchodku. Buď je to něco podobného, jako jsme viděli teď v tom muzeu, anebo to bude třeba regulární šestistovka. Takže já, když jsem zvažoval, z jakého směru jest, tak rozhodně nezačínat na severu ráno, protože pravděpodobně ta okružně jezdit nebude. Na první spoj v 8 ráno tam bude pár lidí, takže pochybuju, že tu ta okružní by jezdila. Takže lepší jezdit opačně a někdy kolem poledne. Já se rozhodnu podle počasí, jestli bude jako šíleně lejit, tak to nemá cenu tam asi. Odpověď je blbá, dobře. Jako extrémně špatná. I tady. Silný deště, vlastně. A nějaký šílený srážkový úhrn, naprosto šílený. A už dneska večer nebo v noci to přijde? Možná už večer, ale zítra. Já to budu nějak operativně. Tak tohle je pěkná trať teda. Uprostřed města, jako, jo, chci. Dobře by se to spalo kolem. Poctivý 1,9 km. Jak to není zvláštním vlakem kážet se, tak to rozhodně není poctivý. Celý den to je za směšný peníze, za 500. Je neskutečný. I to kapí. To za to vyskou sterovat je to bylo strašně lesný. Proti kožece. To zájem jako ty začíná nějaký 2000 strašně než DG. Vážně. A potom soukromí přejedem do Německa, že příští týden. Extrémně drahý jako. Teď má Augusta celou jednu stránku zase vyhraženou v dráze. A zve tam na další dovolenou s motoráčkem. Popisuje, jak byla ta minulá skvělá, co projeli za geniální nákladní trati a spojky ve velkým kruhu. To tak není, ne? No každý den asi jedna ta maličkost byla. To dělal schválně takhle. No tak on si nějak obtočil patrasou kolem prstu, jak jsem pochopil. Bittner to nemůže zapomenout, Dádě. A divíš se mu, že by z toho dělá takovýhle divný reklamní plátek? No a dokonce i směřování strukturu dráhy dělá podle Hrady Augusty. Jak tam byly vždycky ty profily známých osobností železničních nebo rozhovory prostě s nějakýma čelníma fandama. Víš, vždycky vepředu poslední 2-3 roky. To prej vymyslel Augusta a patrasová mu sedla na led. Teď už to naštěstí skončilo, teď je tam o tom Rankovi, jak je jako vynalezce toho zabezpečovacího zařízení. To už má nějakou historickou hodnotu, ale ne nějaký pochybný fandové.
What do you think about visit the new narrow gauge line at Bicester? Is it better to wait 2, 3, 5 years? Will be it extended, or can you visit it this year? What is it better? I think in this year is better because it is not possible, I think, to build to beach care at the moment. Without passenger is not possible to make a longer track. Because, okay, at the moment it's reopen and functional, but it was empty, and he told that we produce, we make growth, and that was beton, and the metal, so I don't know where it is. And how many times a week, for example? 3 times a week, but if end is not used more. And there are short terminals use this line. For example, one day goes the train, the next Monday. Yeah. And will the factory finish here, or? Not the factory, because this is this is a short line. You can show this is it's circa 300 meters. Yeah. 300 meters, go back to the factory, cross the street. Yeah. There are 300 meters to the end point. Yeah. And this is the gate. And across the factory, other gate, and go to Sony. Yes, but the line to the factory where the scrap is loaded, it will be in use in the future. But the paper factory is closed, the and paper will be factory area, the paper factory, the chemical factory, also is used in science, not very often. Ještě řekni, kdo ji pořádá a kde. Já nevím, ale jednou někdo to pořád bude tady. Takže pověřu tebe, ty na to máš mozek, máš na to kontakty, máš know-how. Já se s tím tady nedomluvím. Hele, výpravčí, já jsem... No, výpravčí. Tam je Stavucky šel. No, to i osobní vlak, když jsme přijeli včera. Tam je to pěkně odrušku ten přechod, přes ty hlavní koleje. No. My jsme přijeli, protijel vlak. Mm-hmm. 3 vlaky najednou tam byly najednou. Takže mi to docela nebezpečí. Dáme nemám projetí, dáme tu zadní. Tam je spousta kolejí, tam je samostatná trať na té druhé straně ještě. Jo. A já si mám dojem, že jsem tenkrát byl podpíkatý, jako ten odklonovej nějakej. No, tam tu zadní taky podpíkatý. No. Onak byl důvod někde tam.
sem jsou to dvě samostatné vole. No. Jak to zájem vyroješ, že jsi tam budoucí? Tohle nezavidu, že... Tady jsem nic novýho neprojel, mám stejně jako ty. A jeli jsme z té samé koleje, jo? Po té hlavní rotundy.
hajlik a vonat. Ott érdemes, ott érdemes. Thank you.
csak trošku, jo. No, velmi symbolicky, to je. A je to zrekonstruovaný, jo. Předtím by úplně rozpadla trasa. Jo. Je to jít tak vodná. Je ten taky, jo. Uvidíte, německý, anglický. Český. But we speak English, of course. If you this track is very rarely used, you can see on the, on the rail. Yes, always when we traveled here by special train, we thought that it's out of use. But now it's reopened. Maybe if they finally start to develop a good observatory system, it could be used regularly. Will be used for passenger trains in the future? Possibly, if they continue to develop a decent, like a Schnellbahn system. Oh, yes. There are some plans, but the politics is not strong enough for this. Yes, and we are saying. Frequently one step ahead, two steps backwards. To je nový pražce, to je něco. A co ty kovové plošky tady vedle, co to znamená? Pražcový kotvy do bezpíkový hlubě. Jo. Jo, tady zase na tom jdou. Very common.
Thank you.
utána. Köszi.
fiúkhoz nem megyünk. Fiúkhoz nem megyünk. Ja, tényleg van.